Let's go get our fuck on. Don't call it a comeback. I've been here for years. I'm rocking my. V Deadpoolovi dvojice se Ryan Reynolds, neboli Deadpool, pokouší zachránit jednoho kluka před Joshem Tanosem Brolinem, a.k.a. Cablem, který se vrátil z budoucnosti, aby se ho pokusil zabít. A jestli vás to náhodou napadlo, tak ne, nepletu si tenhle film s Terminátorem. Ryan Reynolds je samozřejmě vynikající jako Deadpool a v tomhle tom filmu stráví docela dost času bez kostýmu, bez masky a prostě jak nějak v prdeli emočně. Což je docela zajímavý, má díky tomu o trošku víc co hrát a zkrátka, na rozdíl od většiny druhých dílů, který přidávají jenom víc akce nebo víc humoru, tenhle film kromě toho přidává i o něco více emocí a překvapivě docela dost to funguje, přestože některé scény mi přišly trošku dlouhý a některé emocionální momenty, pro mě tak úplně nefungovaly. Neznamená to, že to tak musí být pro každýho, ale upřímně pro mě zkrátka někdy ty scény byly trošku moc dlouhý, ale není to žádná velká kritika tohle filmu. Josh Brolin jako Cable taky absolutně výborný. Je pravda, že ho v tomhle filmu tolik není a třeba v roli se bych ho hodnotil jako o něco líp. Nicméně je to rozhodně velice slušný herecký výkon. A doufám, že ho uvidíme v nějakém dalším filmu. Dál být jako Domino, tu chci opravdu vypíchnout, protože odvedla sakra dobrou práci. Domino je jedna z mých celkem oblíbených postav, hlavně její superschopnost, která je teda manipulace s pravděpodobností, nebo zjednodušeně štěstí, jak to nazvou v tomhle z filmu, Ta je absolutně epická. A líbilo se mi docela, jak to tady zpracovali, bylo to v celku kreativní, ale pořád ještě je tu spousta prostoru a možností, které se dají zkrátka proskoumat s tohle tou super schopností. Takže jsem zvědavý, kam se tohle z toho pohne, jak nějak v dalších filmech, ve kterých by se mohlo objevit. Že jo? Víme, že se pravděpodobně bude točit film X-Force a tak dále, takže na to se opravdu těším. Teda máme tu nějaký nový charaktery, jak jste hám pochopili, jako Cable Domino a prostě pár dalších, celou X-Force například. A to znamená, že některý starší charaktery jsou tak trošku upozadění. Tím hlavně myslím Nagasonic Teenage Warhead, který je to opravdu málo a bylo mi to trošku líto. No tak Yukio se jaký moc neukáže a vypadala v celku sympaticky, jaký bych ji rád viděl o něco víc, ale to je prostě daň za to, že máte na plátně relativně velký množství postav. Akce není špatná, ale upřímně jsem od režiséra. 30 čekal o něco víc. Ta honička je do fakt dobrá, ale jinak to většinou táhnou prostě hlášky, gor a spíš ty vtipný momenty, než že by to bylo něco, co je prostě absolutně legitimně úžasný a člověk by to chtěl vidět několikrát, protože prostě opravdu chce sledovat, já nevím, jak ten meč zpomaleně pluje vzduchem a podobné věci. Dál zhruba to samý se dá říct o efektech, který jsou většinu času na slušné úrovni, ale když člověk delší dobu sleduje určité CGI postavy v tomhle tom filmu, tak evidentně vidí, že jsou dělaný počítačem. No vlastně u všech CGI postav tady vidí, že jsou dělaný počítačem. A není to prostě taková radost, jako koukat na Tanose v Infinity War nebo tyhle ty podobné věci. Evidentně budget zkrátka nebyl až tak velký. Jinak je to obrovská dávka politicky nekorektního humoru, metahumoru, prolomování čtvrtý zdi, reference na filmy, komiksy, všechno možný zkrátka. To přesně kvůli čemu jste pravděpodobně měli rádi prvního Deadpoola. A hádám, že prostě není tak úplně o čem se tady bavit. Pokud se vám líbil první Deadpool, na 99% se vám bude líbit i ten druhý. Je to velice podobný film. Je teda pravda, že jednička byla tak nějak soustředěnější, měla podstatně jednodušší děj. Zatímco ve dvojce máme víc dějových linek a snaží se to teda i trošku víc hrát na ty emoce ale ten základní pocit z filmu budete mít úplně stejný. Dvojka, přestože je tu teda více mocí, je našlapaná od začátku až do konce, nejsou tu žádný hluchý místa a minimálně na to první zhlédnutí si myslím, že není důvod, abyste se nudili, pokud se vám líbila jednička, pokud se vám líbí tenhle ten styl humoru, čili mám pocit, že... Má cenu na tohle, to zajít do kina, zaslouží si to medaidovou pečeť kvality a dal bych tomu nějakých oh, 80%, hádám, možná 75, možná 80, no, to je jedno. Každopádně s tím se s váma pro dnešek už musím rozloučit. Mimochodem, kupte si trika, link v popisku, teď už se za ně dá platit i přímo kartou, kampaně splněná, takže když si koupíte triko, 100% vám přijde. A díky moc svým MVP patronům i vám všem za sledování a samozřejmě můžete dát like, můžete dát dislike, nebo komentář, odběr, kliknout na zvonek, zkrátka cokoliv, co budete chtít. A s tím už je čas udělat medédový pápá, takže tě kdy příště.